Škola pro budoucnost. A je to takové naše motto, které má ukázat veřejnosti, jak moc by pro nás mělo být vzdělávání důležité. Jsem ráda, že tato konference se těší zájmu učitelů, ředitelů škol a jsem také ráda, že nejde jenom o to osobní setkání dnes, ale také, že nás mohou prostřednictvím webových stránek Ministerstva školství sledovat i ostatní, na které se nedostalo z hlediska místa na dnešní konferenci. Témata, která jsme zvolili, jsou ta, která již delší dobu hýbou českou veřejností, ať odbornou nebo laickou, a zajímají samozřejmě učitele, ředitele škol, rodiče i děti. A je to tedy téma společného vzdělávání v našich školách, příprava startu novely školského zákona, která nás čeká od 1.9. roku 2016. Druhé téma, neméně významné a pro mě velmi důležité, je otázka profesního rozvoje učitelů, což není jenom o jejich odměňování, ale také o možnostech jejich kariérního postupu. A třetí téma jsou změny financování regionálního školství, protože se domnívám, že všichni se shodneme na tom, že bez spravedlivějšího financování a změn, které musíme za tímto cílem učinit, nelze dosáhnout zásadnějšího pokroku v rámci vzdělávání ani v rámci školství. Takže jsem ráda, že tyto tři témata jsou během dneška diskutována, že jsme otevřené ministerstvo a že se poučujeme také z toho, co jako problém v těchto třech tématech cítí učitelé a ředitelé škol, protože zejména oni budou muset potom v praxi uspět.